Čech. Navštivte společně s námi města i malé obce. Nahlédněte do jejich historie i současnosti, setkejte se zajímavými osobnostmi a seznamte se s místy, která stojí za zmínku. Účtu za vklady, za výběry, za další transakce, na to vám 0,5% úročení nemůže stačit. Tak tomuto bankovnictví říkáme ne. Evropsko-ruská banka vám garantuje úrok na terminovaném vkladu 3,5% ročně.